Ahojte, volám sa Dominika Stará, mám 16 rokov, pochádzam zo Šamorína, je to malé mestečko nedaleko Bratislavy a spev je celý môj život. Dominika působí jako klidné děvče, ale ona naopak o sobě tvrdí, že je hyperaktivní. Jak to bylo s ní a se zpěvem? Začala se mu věnovat až teď? Zpívám od malinkata, dá se povedat, že od perinky, protože už jako malička, keď jsem se narodila, jsem velmi veľa plakala a každý hovoril, že budem zpěváčka. Do prvej československý superstar som sa prihlásila s takým nevinným snom. Chcela som počuť názor pána Haberu na môj spev, pretože odkedy beží na Slovensku superstar, tak on sa stal pre mňa akousi takou autoritou. No a ten názor na môj spev som ešte nepočula. A vlastne som tu v semifinále, tak dúfam, že si ho raz vypočujem, že bude taká nejaká príležitosť. Takže v prvom semifinálovom kole budem spievať pieseň od Jennifer Hudson, One Night Only. Je to nádherná pieseň, hoci trochu neznáma, ale dúfam, že sa teda vám divákom bude v mojom podaní páčiť. Ak sa vám bude páčiť, tak mi pošlite hlas. Ďakujem. Skladbu od finalistky americkej verzie Superstar Jennifer Hudson prichádza zaspievať Dominika Stará. Dámy a páni, One Night Only. My devotion, you want my love and soul, right on the line. I have no doubt that I could love you forever. The only trouble. Já si tady připadám jako takový rozjížďáček, jako takový náhradní Habera, jako, protože ty čekáš samozřejmě na ty zásadní slova, ale jako zlý strýček Ondřej ti musím říct, co si myslím o tom zpívání. Jediné, co mi vadilo, bylo, že v těch vypjatých polohách ten hlas byl moc úzkej, trošku řezal do uší. Ale to je asi tak jediné, co mi vadilo. Jinak se mi strašně líbilo, že si do toho šla na 100%, možná na 120%. Opravdu si nic nenechávala na potom. Máš spoustu jiných talentů, báječně vypadáš. Hodně štěstí. Já musím souhlasit s Ondřejem, že v těch vysokých polohách mi tiež trošku vadil ten ostrý hlas, ta pilka, která zase při některých pesničkách může být naopak výhodou, ale bylo jej
na mě aspoň teda příliš. Kolko máš rokov, Dominika? 16. 16. Já musím povedať, že v tvojom případě jako u jedinej zatiaľ z dievčat, které jsme viděli, mi přijde tvoj vek, vidím ho tam, cítím ho tam, vnímám ho v rámci tvojho prejavu, že si ještě také miminko zakuklené. Nevím, či to je dobré alebo zlé, ale je to vec, která možno v spojení s tou dospělou pesničkou ma troška rušila. Ďakujem. Tak víceméně ti opravdu není co vytknout, to zase se tady teďko opakuju. Ta pilka zařezáváš, no. Tak to jaké nemusí být špatný. Co mě nadchlo je, že ty si, já jsem se trošku obávala, že mezi těma holkama ty jakoby, že tě nebude vidět. Takový malinký, nevinný kuřátko. A pak si přišla, rozbalila jsi to tady na nás, na všechny i na kameru, tak za to veliký plus. Děkuji pěkně. Myslím, Dominika, že môj názor aj nepotrebuješ, pretože všetko čo povedali oni, je pravda. Niekto sa narodíme s čistým hlasom, niekto s hlasom, ktorý je strašne zaujímavý farebne, ako napríklad Debbie, alebo Marketa, alebo tie baby, čo spievali pred tebou. Veľmi poctivá práca, myslím. Bolo vidno, že si to zobrala absolútne zodpovedne, že chceš byť speváčka. Ak budeš chcieť byť speváčka, tak ňou budeš, máš len 16 rokov, hlasový rozsah tam máš a tvorba tónu, to je, na to je škola, na, s tým sa dá robiť do aleluja. Skrátka, to je môj názor. Určite nevzdávaj cestu, ja netuším, či postupíš alebo nie. Si talentovaná, dobre počuješ, ak chceš, tak budeš speváčka. Ďakujem pekne. Dominika Stará. Bylo to krásný, krásný. Ďakujem veľmi pekne. Krásný. Ty, jak sa ti líbil názor Pala, když si na ně tak čekala? Mně se to páčilo, protože já jsem chtěla počuť úplně, co si myslí. Kdyby jsem si to nemyslel, tak ti to nepovím. Kdyby si jináč mě počula vrešťať v horných polohách, tak to je něco podobné. Ale podívejte se na Dominiku, jak jenom stojí, jak držíš ten mikrofon, jak máš opravdu úplně sepjatý ruce. Ty prý chodíš i do kostela. Ano. A tam se modlíš normálně? Ano. A modlíš se i jako za třeba postup do dalšího kola? Modlím se za to, aby to dopadlo tak, jako to dopadnout má. A to je hezký určitě. A když se modlíš teda za něco třeba v Superstar, tak se modlíš o Palonáš, nebo... O bože můj. Aha. A mně se to strašně líbí, jak prostě seš opravdu taková až skoro zbožná, se dá říct, i tady na tom pódiu, když zpíváš. Ještě jednou řekni nám ten tvůj sen. Ty jsi říkala, že opravdu teď se ti úplně splnil tvůj životní sen, že jsi superstar. Mně se to splnilo, protože já jsem vlastně chcela stát na tomto pódiu. Chcela jsem si zkusit, jaké to je zpívat před tolkými lidmi a chcela jsem si vypočuť ten názor pana Haberu. Ano. A to se mi splnilo, takže děkuji. Ano, vidíte, Dominika, neuvěřitelně arrogantní člověk. Kdybyste ho chtěli podpořit, dámy a pánové, tak Star Mezera 19, to je tvar SMSky právě pro Dominiku a posílá se tato SMSka z obou dvou zemí na stejné číslo 906 06 13 Dominika Stará.